Čau lidi, já jsem Martin a dneska vás vítám u dalšího dílu Sneaker Star a dneska se podíváme na remake pravděpodobně nejprodávanějšího modelu od Nike a to jsou Nike Roshe 2. Colorway jsem dal 9, to co tady mám u sebe jsou vlastně klasický černobílý, který všichni určitě znáte. Těch modelů bude spousta, stejně jako u Roshe 1, prostě těch barev bude nespočet, každý si určitě vybere tu svoji, každá ta barevná kombinace má nějaké výhody a nevýhody, ale myslím si, že každý určitě se v tom najde a proto jsme dali 9. Materiálu jsem dal 8, tohle je normálně klasická látka, na kterou se všichni zvyklí, je to takovej měkčí mesh, dejme tomu. Samozřejmě budou ve dvou provedeních stejně jako ty původní, máme je i v tom flyknitovým, který jsou teda dost pohodlnější. Tohleto si myslím, že je ideální tak jako nějak do všech počasí, to flyknitový spíš jakoby do léta a jara, a proto jsme dali 8. Komfortu jsem dal 7, na jaký se podívalo na to provedení celé jako takový. Podrážka je vlastně odlehčená, je o trošku měkčí, není to teda nic speciálního, nemá v sobě žádný padding, nemá v sobě žádnou vzduchovou bublinu, jak jste zvyklí. Samozřejmě i ten hořejšek je trošku upravený, je to udělaný ponožkově, vlastně z neoprénu tady ten hořejšek proti tomu původnímu modelu, který ten jazyk měl vlastně jakoby normálně oddělený. Na normální nošení úplně skvělá bota, není teda nějak extrémně pohodlná, ale samozřejmě stačí to, takže si myslím, že každému na nohu sedne a budete spokojený. Ceně jsem dal 9, vlastně u nás na e-shopu se pohybují od 2790 do 3490. Samozřejmě ta dražší cena spadá k té flyknitové verzi, která samozřejmě platí za to, že je ta bota pohodlnější a prodyšnější. Jinak si myslím, že cena je ideální, ta bota je dobrá na každodenní nošení, jak jsem říkal, a za tu cenu si myslím, že nemůžete vůbec prohloupit. Celkově nám teda vyšla 8, což si myslím, že je adekvátní číslo. Tu botu určitě všichni znáte, určitě ji vydáte denně. Myslím si, že je to pravděpodobně teď nejnosenější bota vůbec v Čechách. Dá se sladit tak nějak ke všemu, je pohodlná, noha se v tom nepaří, samozřejmě záleží, jak komu sedne, ale myslím si, že jako celkově je to bota dobrá. Nemůžete je najít online, in-store u nás. V podstatě, jak jsem říkal, cenová relace se pohybuje od 2790 do 3490. Barev je dost a ještě určitě jich bude dost víc, takže se máte na to těšit. A my se zase vidíme za týden. Čau.